Je únor 1947 a Československo hostí první poválečný hokejový šampionát. Kanada chybí a po souboji favoritů, který domácí tým se Švédy prohrává, se zdá být o titulu rozhodnuto. Přichází ale hokejový zázrak. Rakušané nadšeně povzbuzování domácími diváky posílají Švédy na druhé místo. Čechoslováci porážejí USA a stávají se poprvé mistry světa.